Čau, já vás vítám do vašeho videa a dneska jsme zase na bunkru, je tady se můj Kuba. Čau, čau. A dneska tady budeme pokračovat vzdělání té střechy tady nahoře. Zkusíme se na nějaký ty, jak se mu říká, palety, nebo prostě jaký ty polopalety. Prostě to, co dáváme tady ty, co dáváme na tu střechu, máme tady ještě jeden tady dole. A já zkusím někde sehnat další a Kuba se tam zatím jde přidělávat. Já jsem se vydal tady kousek dozadu tady od toho bungru a už tady mám jednu tu paletu. Takže já tady nevím, to bylo úplně plný hřebíku. Jinak tady ta lávka je docela plná tady těch palet, půl palet. Takže to je dobrý a já to zase zkusím projít vzadu, tady jsou všechny hřebíky a vůbec nevím kam šlapu. A to tady je docela takový zarostlý, co si budem. Ale zkusím tady najít ještě nějaký, jestli tady někde nemáme jakože schovaný. Tady máme prostě třeba paletu, že jo. Tak jestli tady někde nemáme ještě schovaný nějaký ty půl palety. Tady třeba někde u potůčku. Vypadá to, že ne, tak já zkusím tady dojít dozadu, takhle někudy zadem. Protože různě jsme se tady dávali na zem, aby jsme tady jako nešlapali po bahně a po vodě. Takže tady možná budou někde válet, tak je zkusím sehnat. Tak jsem to prošel, došel jsem až sem dozadu a nic jsem nenašel cestou, takže já se tady vrátím někudy zpátky. Ale tady někde byla jako cestou hozená na zemi, ale ta nebude moc dobrá, si myslím. Tadyhle, no. Nevím, jestli bude dobrý vůbec. Jak já ji nechám otočenou, aby trošku vyschla. Protože není úplně, úplně jako tak, abych ji tam nemohl dát, za první je těžká, ale hlavně bych ji tam hlavně by praskla hned. Tak já se vrátím zpátky na bunkr a pak se vrátím tam pro tu, co jsem tam nechal vzadu a přinesu si ji na bunkr. No, teď jsem si tady kouknu, že jsou tady dvě, takže zkusím vzít ke Kubovi aspoň jednu a nice. Tak přesně si jsem tu jednu, tady tu druhou hodím je Kubovi a skočím se pro rukavice, protože jak je to vždycky zmrzlící z druhé strany, tak to není úplně příjemný na prsty. Takže se skočím pro rukavice a Kuba to mezi tím tále přidělá. Takže, jste si tále, ale nevím, jestli to je vidět, není. Tále. Připravil dvě kulatiny. Tři. Respektive tři. Kuba už jednu přines. Tady máme ty dvě kulatiny. Ej. Kulatiny, že jo, i to. Jedna to. Co? Takže máme tu ty dvě, teď přinesem ještě tu třetí, pak Kuba skočí tam pro tu půl paletu dozadu, já mezi tím zametu bunker, ať tam trošku můžem chodit, protože v té kůře se docela blbě chodí. No a pak zkusíme tady z těch lávek různých sehnat ty půl palety a tě můžeme dávat na tu střechu. Tady to je zlomená, možná ji nějak vystužíme, tak ji použijem, tam je tam třeba dvě prkínka na kraje, aby se to vystužilo. Tále je jedna a pak tále ještě jedna, takže to nějak zkusně poponosit na bunkr a uvidíme, kolik toho bude mít.
Takže teď jsme tady prostě pro tu jednu a ta je sen, co? Ta je lehká, co? Jo, to je ta nejlepší samozřejmě. Tak jdem na to. Tak máme tu. Teď si dáme takový chvilku takový odpočinek, já budu zametat ku boku, je tady kuky půlpáty a půjdeme na střechu. Tak teď si tady ještě uklidíme tady to a mezi tím tam Kubovi dám nějaký ty podlážky nebo já nevím, půlpáty, jak chcete a aby to mohl přidělávat. Myslím, že mu budou stačit, tři tě budou stačit, ne? Tak. No, tři. A pak když tak tři. Dobře. A já to tady mezi tím dole uklidím. Takže lidi, tady to buď to uklidil, nebo já. A teď jde pro tu paletu. Já zůstanu tady, protože jako na tu tom stát lidi, ještě na tom mokrém. Budu trošku dál, tam budu dávat. Lidi, Vojta už nese. Lidi, Vojta to už nese. Tím úzkým to musím dát. Úzkým se dozadu. Úzkým dozadu? Yes. Jasím. Teď si... Aha, kurť. To proč jsi na to nejlehčí? Teď jsi nakonec. Tak pojď. To nedáš. Já si sednu s dovolením, tak dělej. Pojď. Má ti to tam držet, teď se to nepřevrátí. Se nepřevrátí. Tak pojď. Kežby. Tak pojď. Nebo go, no. To musím, no, převrátí, no. A pojď. Nech to tam. Já to doupravím, pojď. Tak to tady ještě srovnat, au. Ty vole, ty schody. Šupni to sem. Kluže, teď to šupni. No, musí je. Ale proč si to šupnout? Chce pokus. No dobrý, zase, jo. Já to... Počkej. To... Takhle? Proč to kazíš furt? Můžu dát za to, víš? Asi jo, viď. No, určitě. A já to pak musím uříznout. Já můžeš nechat to. Ne. Já jsem trochu, že? To je všetné tady, co? Dobrý, nech to, já už to vyměřím. Tak, teď tam podám pár těch. Jako zima klepou se mi v ručičky, jo. Tak my to teď neměříme. Přidáme ty kulatiny, ať to máme, ať tam to drží a ať se nám to tolik nehejbe. Takže jdem to naměřit a pak se nám ozvu. Takže stojím na střeše, Kubo udělal tady ty dva pláty a tato a já jsem dodělal tady ten kousek. Musel si odpočnout, tak jsem tam vylez.
No, se skoč. No. Asi tam půjdem dát další ten klacek tála. Přesně. Tady. Aby jsme ho dali sem a pak to natáhli i jako asi to video, podle mě. Uvidíme, že jo, Vojto? Jasně, jasně. Já. A proč to tam házíš? Právě jsem si propíchl. A propíchne si ještě jednou. Možná. Až tam půjdeš. Teď to tam dáš ty? No tak jo. A půjdeš tam nahoru zase hřebíkovat. Se ti nechce slizat? Tak pojď to dáš možná. Nahoru, to dej. A ne dolů. Makej. Makej. Pojď to dáš. Snad se to nepřevrhne. Já bych to musel dělat ještě jednou. Ale už jako lidi už to takhle vypadá jako ze zora. Ale ze zora ne. Ze spoda. Tak makej. Nebo já ti nevěřím, ale to jedno. No to přepadne, ti říkám. No to přepadne. Drž to. A to mám došáhnout, jo. No tak to držíš. A kej ty držím a padej nahoru. Nejdu nahoru. Chceš se ti to převrhne a ty hodíš drž. Převrhne a se rozbí hubu. Až se to schodí dolů. No zase ty domovní schody. Drž. Ne. To nejde. Tak to rozjeď, tak ten dej mastivo a je to. Nebolí tě něco? Bolí mě nohy, co? Pojď už dolů, machale. My si to tam zase teď vycentrujeme, připravíme. Pokud máme nějaký typ, my už nemáme asi, veď. No zkusíme, můžeme poletit tady ty půl palety. Vycentrujeme si to, připravíme si to, ať to tam zase pak můžeme dávat. Už jsme se tady připravili tady ty dvě podlášky plus jedno sednotele Kubovi nahoru, ten už ji tam přidělává. Takže tady ty dvě a budeme to mít celý zastřešení, jak to musí, jinak to vypadá úplně extrémně hustě. Jak je úplně jako celý už přikrytý, teda celý, no tady ten kousíček, jo, ale tak. Kam vypadá to mega hustě, pak vám to ukážu i ze zhora, až to doděláme. Ale myslím si, že je zatím dobrý. Takže střecha hotová. Kompletně. Teda ještě na to jsem taky samozřejmě bude dávat tady ty, ale asi jenom tak jako různě to si ještě rozmyslíme. Ale dáme to sem když tak až někdy potom. Takže teď v základu tu střechu máme hotovou. Takže teď budeme vymýšlet, co dáme na to nahoru, aby nám tam nepršelo. Jinak to vypadá mega hustě, že na to ukážu ze spoda. Takže si to jdem ukázat, už si to tu uklidíme, tady ten bordel, co je na tom samozřejmě oprší, že jo.
Takže tam ten bordel nebude. Jakubík se bojí slést? No, tak já sám ozvu dole. To bude fail. Kuba spadnou ze střechy. To by se nestalo ani poprvé, co? Takže stříško hotovej. Střecha kompletně hotová. A vypadá to mega hustě. Tady ty štíty, to ještě jakože doděláme. Potom nějak to můžeme muset vymyslet. Ale vypadá ta střecha mega hustě, takže... Můžeme si říct, že jsme to dokázali, že je střecha hotová. Jsem na to pyšnej, kámo. Vypadá to fakt hustě. Let's go. Let's go. Takže pro dnešek to bude všechno, můžete dát like, odběr, sdílet a zdar. Zdar.